Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s další hrou do Let's Play série, která se jmenuje Darkest Dungeon. Už jsme si to zahráli letmo na streamu a nebylo to vůbec špatný, bylo to docela zajímavý. Mě to zaujalo, sice to absolutně neumím, totálně nevím, co tady mám dělat, ale... Takže tím chci říct, že mi budete muset pomoct v komentářích. Ale je to rozhodně dost zajímavý, takže bych se chtěl podívat trochu blíže na Darkest Dungeon a krapet si to zahrát. Já potřebuju, tady evidentně oni mají nějaký stress level, že jo? Protože ono to na ně působí dost depresivně, ty výpravy do těch dungeonů a do těch kobek a do všeho možného, kde bojují s potvorami. A ten svůj stress level si jakýmsi způsobem můžou vybít, buď to tady v taverně, jako tady ti naši dva, ten Diton a Gernon. Mimochodem, asi je pojmenujeme po někom z diváků, pokud bude zájem. Ovšem, zřejmě natočím dva díly po sobě, tak nejblíže očekávejte něco až v třetím díle. A je dost možný, že se nedostaneme se všemi hrdiny do dalších dílů, takže padají jako švestky. No, tohle je taková, ta Alice je jako trošku věřící, bych řekl. Vypadá tak lehce. Můžeme přepínat barvy. Vypadá, že je věřící. Ale jak si nechce jít... ve městě navštíví pouze bordel. OK, tak sestra asi... sestra má asi ráda jiné sestry. Tak potřebujeme jí teda nějak... drž mě. OK. Potřebujeme ji nějakým způsobem vyléčit. No a teďka bude muset najmout nový joudy. No, vzhledem k tomu, že Montbray je na tom taky špatně. Montbray je docela drsný týpek. To se mi líbí tenhle. A já potřebuji 4 lidi sebou. A ono to mám taky pocit, nic nestojí, co? This man understands that adversity and existence. To najímání, pokud jsem to pochopil dobře. Takže můžeme takhle vzít 4 a s těma 4 půjdeme. Ten má pejska. Ten má pejska, co to je? Houndmaster. Tohle to je okultist. To už jsem měl, s tím jsem hrál. Já jsem totiž hrál ještě tak chvilku mimo streamy, mimo nahrávání. Tohle je nějaký, to je malomocný lepr. Ten má útoky, jeho preferované pozice jsou 1-2. Preferované pozice našeho Fornoa, budeme mu říkat Forno. Francouzštinu jsem neměl, takže nevím úplně, ale bude to Forno. A ještě by mě zajímalo, to mi možná někdo bude schopen odpovědět, když je takhle naházím do té taverny, do toho opatství a tak dále, na to odstresování, řekněme. Já musím se vydat, že jo, na ten náš výlet, na nějaký dungeon, aby se to nějakým způsobem projevilo. To znamená, ono se jim to nesnižuje, ten stress level tady teďka, v tenhle moment, kdy já prostě čekám a čekám a čekám a ono se jim to mezi tím sníží. Pokud jsem to pochopil dobře. Dobře, my vyrazíme, počkej, co tady máme, my máme trinket, tady nic nemáme, takže vyrazíme. A vyrazíme na něco asi easy hodně. Tohle to je... Mně přijde, že už jsem spoustu věcí dělal. Clear path to the boss, progress 0%, 0%, 0%. Mně přijde, že jsem spoustu věcí už dělal. Ale... furt je to tady všechno jako stejný. Tady je největší odměna. Medium. Co to je? Heroes will camp once during this quest. Short. Něco krátkého vezmeme.
3000 a nějaký obrázek. Evasion Incense. Bust. Complete 100% room of battles. Ještě by mě zajímalo, co jsou tyhle ty. Ten štít. Tady ten myslitel, nebo co to je. Papír a obraz. Možná podle jako odměny? I to jsou odměny. Obraz. Bysta. A aha, už jsme na to přišli. Haha. Takže dobře, hele, půjdeme asi já nevím, tady ne, tohle je nějaký delší jeskyně. Várens, Ruins, mám tady Várens třeba. Vezmeme tohle. No a první teda bude Forno, on má štít a bude mít asi i víc života, ne? Píše se to tady někde, max HP 31, 35, kolik on má dodge? 0, speed 2. ACC mod, ACC to bude asi accuracy, ne? Nebo něco takového. Hele, do 3. Vezmeme, tohle půjde jako první, tenhle půjde jako druhý, tenhle má radši třetí pozici a tenhle je mu to víceméně jedna, takže třetí pozice a čtvrtá. Tak. Teď potřebujeme nakoupit věci, my nemáme moc peněz, no, což je blbé. Máme tady něco pro pejska. To bude hodně špatný, já bych vzal lopatu, ale co to je lance? Medical herbs used to cleanse items and prevent maladies. Potřebujeme louče. 6. Tak, lopatu. Lopatu, že bychom vzali jednu lopatu. Ono to je dobrý, protože občas se tam občas narazíme na nějakou past, pro kterou potřebujeme lopatu, abychom se přes ní dostali. Ono se můžeme přes ní dostat i bez lopaty, ale většinou nás to stojí trochu života, což je blbé, takže vezmeme lopatu. Jsme úplně na mizině a jdeme do dungeonu. A the Warrens is full of Warrens jsou plné chorob a moru. Na stejno, že to tam prostě na stejno, choroby a mor, nebo pohromy nějaký. Jdi připraven, nebo jdi sem pouze, pokud jsi připraven na choroby, na nemoci. To je skvělý, tak to je hlavně že to vím, než jsem se sem dostal. No, máme malomocnýho. Tak je fajn asi, že on víc nemocnej už být nemůže. kam se vydáme? Možná bychom se mohli vydat prvé takhle, protože pak bude kratší cesta zpátky, že? Tak jdem na to. První poklad. Co jsme našli? 25 zlaťáků, jsme bohatý, můžeme jít domů, tak jdeme. Ne. Počkej, proč jsi depresi hnedka? Já neříkám, že jdem zpátky. Ach jo. Co to je, fuj. Ten design těch potvor je tady fakt krásný. Já jsem si měl asi koupit hodně těch protijedových lektvarů, co? Asi tak. Nice. Hezky jsme zasáhli. Proč utočíte furt na toho chudáka Paumera? Ha, odolal. Skvělé, Paumero. Za jedna. Mark, označen, debuff. Co se děje, spousta věcí najednou se děje. Hezky, pejsek. Pejsek zautočí, může zautočit na všechny. Tak, co má za Houndmaster za vlastnosti? Hound Rush. To je na jednoho, ale může zautočit na veškeré pozice. Tohle je na všechny pozice. To je zajímavý. A tohle je... Otázka, jestli je zajímavější se soustředit na jednoho týpka, anebo na všechny tak nějak postupně. Asi na jednoho, protože tím vlastně snížíte počet útočících nepřátel. Tohle je ochranný a tohle je, že se vyléčí. OK. Počkej, a útočí pes? Nebo ten člověk? Asi pes, že jo? Zautočíme na tohle. Nice, je po něm. Hohoho. A ještě krvácí. To je super. Netrefil se. Červ jeden hnusnej. Tak.
Purge. Clear. Odstraní všechna mrtvá těla, to je super. Withstand. O 9 se vyléčí a plus 25 protection. Ten má dobrý vlastnosti. Chop melee, ten normální útok a tohle z toho... Že bychom šli na oba takhle? Pojďme na oba. Za 8. Ty kráso, to je... Tak, teď je myslím, že... Dáme double kill. Double kill. Super. A ty dáš step na tohle. Za 7. Krásný. Autok a je po něm. Nice, Hoši. Dvě jídla. Super. Co tady je pro boha? Tady je... To už je hlavní boss, ne? My jsme možná měli jít s rýma. Bitva. Curio a Trap. Takže teď nás čeká bitva. Jo. Prasečí a nějaký nekromanceři. Cultist Brawler. A hnedka se s tím neperou. A hnedka jdou po nás. Dobře. Demon's Pool. Clear all corpses. Accuracy base. Damage mod. Minus 50%. Asi začneme stejně jako minule. Jo, on je to na poslední a předposlední, já jsem vůl, ne na tyhle, na tohle ještě občas zapomínám. Jajajajajaj. Výborně. Odolal krvácení, to není dobrý. Za 4. Sakra, a krvácí. My nemáme bandáže, to je blbé. Za 4. A krvácí, ne, sakryš. Tyjo, tak ten dává slušný ťavky teda, ale pěkný. Ten má taky dva buffy, ale myslím si, že bychom mohli tohle, počkej, může na tři, tohle bychom mohli zabít. Super, začneme odzadu, protože pak bychom se museli dostávat přes ty mrtvoly. Za 6, těsně. Sakra, škoda. Málem jsme ho dostali. Teď můžeme zadat tohle, protože tohle zabijeme tím určitě. No jasně. Tohle jsme trochu zranili, má debuff, minus 5 dodge a minus 5 speed na 3 kola. A můžeme poslat pejska na tohle parchanta. Pejsek ho nedorazil. Sakra. Dá se blít, na kolik? 3 kola blít. Do háje. Se k němu palici za 16, wow. Klíč jsme dostali. Skeleton key. Úžasné, hele, dáme mu jídlo možná, ne? Nebo máme bandáž? Nemáme bandáž. To je na prd, dáme mu jídlo. A popij se, tak. A jdeme dál. Tady je to kurp. Shambler's Altar. The sacrifice of fire is the gate to ruin. Place the torch if you crave the void. What the fuck? Co jsem to udělal? Musíš dopředu, chlape. Tam nic nezmůže. Za 0 pejsek. To není dobrý. Já nemůžu se posunout, protože tohle bych zase posunul dozadu, to bych se furt hejbal takhle. Tomuhle dáme protection. On zútočí za všechny. Za všechny, na všechny. Ježíš, co to vyvolává? Ty jsou taky pěkně odolný, ty kráso.
Ten to schytává za ostatní. Ten nemůže nic dělat. Dělej, přesuň se. To nebyl moc dobrý. To nebyl moc dobrý. To jsem netušil vůbec co. A taková deprese, what the fuck. Co se děje? Já si to chci nahrát znova. Masochistik. Wow. On je úplně maximálně vystreslej. Wow, za nula. Tak to je super. Já ho můžu vyléčit o 0 až 12, ale bude krvácet. Oh. Za nula. Akorát krvácí další kola. Ten se zase posunul do háje. Proč furt utočí oni? Dalšího vyvolal. Zahraj si Darkest Dungeon, říkali. To bude dobrý nápad, říkali. To se ti bude líbit, ta hra, říkali. Shit. Devastating blow, ale v podstatě nic to neudělal. This is no place for. Ne, už je po něm. Jo, navíc on tady je úplně like a speech, tady je totální tma. Úplně v háji to tady je. Můžeme retreatnout, co? To jsme retreatrili brzo. Wow. There can be no hope in this. Wow. No hope at all. Tak. Ještě lepší. Ale on dostal pozitivní quirk. No dobrý, tak jo, ale tohle to by, myslím, že do začátku našeho koketování tady z Darkest Dungeon stačilo, protože evidentně je to docela hardcore. A viděl bych to tak, že to budeme asi muset vzít trošku zase od začátku. Takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Darkest Dungeon, který byl naprosto katastrofální, a já se budu těšit u opravdu už nového let's play, kde začneme asi od začátku, a možná hnedka v prvním dungeonu nebudeme útočit na nějaký hnus s chobot s těma s chapadlama a který nás se snaží vcucnout do nějaký temnočerný nicoty. Tak jo, ještě jednou díky a uvidíme se zase někdy příště. Tak čau.